Zdraví čtenáře stereokulturistika.com. Frank Trandáček v plné své kráse. Proč tu jsme? Jasně, slíbil jsem fotky mé formy, pak jsem se řekl, že lepší než fotky bude video. Omluvte kvalitu jednak osvětlení, samozřejmě klasický obývák lustr, takže stínování nic moc. Forma, nebem o tom se moc zmiňovat, stačí říct jedno, přítelkyně mi říká, že jeden bombónek špiček neudělá, ale už nezmínila, že když je bombónku víc, špičky tam jsou. Tak, ale ještě bych vám někoho rád představil. Tady jeden můj drobek, a jsem tady můj druhý drobek. Mimochodem, tady ty plemena psů jsou automaticky úplně jde jinde, než třeba Cutler, Coleman, Dennis Wolf. Prostě tady ty psy jít na pódium a brát takové vitamínky, jako tady ti zmíní profíci, máme Mr. Olympia jasný, Argos a Isa. Tak, ale teď zpátky k tomu mýmu, proč tady teda jsem. Takže forma. Ty špičky tam samozřejmě jsou a budou po celou dobu v podstatě mé obvyklé přípravy, protože jsem typ člověka, který nedokáže přibírat úplně čistě, na rozdíl od toho sráče Michala. Samozřejmě myslím to dobrým, proto se jí smál. On má genetiku trošku jinou, samozřejmě jiný metabolismus. Takže jemu to nabírání jde trošku jinak než mě, takže ty špičky tam jsou, ale já si říkám, jen to dělat. Dokovat se hejbu, můžu běhat a vykonávat práci hasiče, tak prostě tam ty špičky budou a nevadíme. Tak ale už teda vážně. Takže takhle vypadá v podstatě nyní moje tělo. Vidíte, že něco tady je, břišáky vidět nejsou, no. Ale doufejme, že za rok a půl zhruba tak vidět budou. No. Tak a teď trocha toho rádoby pózování. Bye.